A je to. Ještě to, že to bylo teď. A matka. Jasně, protože to kolo je zadřený. Aha. No tak to je v pohodě. Tak to je super. Já myslím, že v prdeli to. Podvozek, ale je to dobrý. Jo, pozor, vyšroubovaná matka. No a kdyby se to stalo při přistání? To znamená, že ta matka musí být někde. No já tu nenajdu. Jak jsme se o tom bavili včera na začátku, to bylo velký jednodušší, no? Můžeš. Bál se. To jsem myslel, ale že to tam před ním dám?
docela to